Vitesco Technologies je jedním z předních světových dodavatelů automobilových součástek. Má za sebou bohaté zkušenosti se spalovacími motory. Nyní je však společnost známá jako pionýr ve výrobě těch elektrických. S Vitesco Technologies jsme se spojili, protože klademe důraz na stejnou filozofii udržitelnosti. Vitesco bojuje za udržitelnou mobilitu. ABB se snaží o to samé na poli robotiky. Evidentní synergie na první pohled. Dalším hlavním důvodem, proč společnost volila robotické řešení linky jednotlivých operací, byla flexibilita. Projekt totiž procházel turbulentním vývojem a častou změnou designu. Jednalo se také o zcela nový typ výrobku pro závod Frenštát i pro celé Vitesco Technologies. ABB Software Robot Studio je pro potřeby závodů Vitesco Technologies jako dělaný. Snahy o lepší budoucnost se zdají být na první pohled docela složité. Ale není tomu tak, jak dokazuje právě nasazení Vitesco Technologies.